Mým dnešním hostem je student navazujícího magisterského studia Fakulty mezinárodních vztahů a jeden z nejznámějších doučujících studentů celoškolsky povinného předmětu Účetnictví 1, Filip Gerhardt. Ahoj, Fifo. Ahoj. Jsi po strach učitelů? Těžko říct. Já jsem jakoby spíš navíc. Jo, já dovysvětluji ty příklady, co se nestihnou na cviku, jakoby v té sbírce, kterou používáš při přípravě na ty na tu první, druhou, třetí zkoušku, tak tam těch příkladů není dost. A já jsem si pojal prostě tu svoji sbírku svým způsobem, takže tam mám jakoby komplexní příklady, které na sebe navazujou. Jo? Takže když člověk dělá jednu látku, tak nezapomene tu, kterou dělal předtím. Takže neřekl bych, že jsem úplně po strach, ale je pravda, že někdo říká, že učím líp. A od učitelů máš jakou zpětnou vazbu? Protože evidentně od studentů máš na své fanpage máš 5 hvězdiček od několika set lidí. Nevím, kdo ze cvičících mě zná, ale stalo se mi, co jsem odstudoval úspěšně manažerko, tak jsem si na něco udělal trošku jiný názor a začal jsem něco vysvětovat trošku jinak. A je jedna holčina přišla potom, že jako cvičící říkal dobrý, ale zní to, jako bys to věděla od někoho z manažerka. Říkal, no tak je to asi znát, takže neřekla, že to mám přímo od FIFA, ale jakoby je to znát ten můj vliv na ty studenty a myslím, že určitě to je pozitivní. Že jako... Ty studuješ mezinárodní vztahy, což mě popravdě při přípravě dost zaskočilo. Čekala jsem, že budeš z fakulty financí a účetnictví. Jak se to stalo? Nejsi jediná. Já jsem po Gimplu absolutně nevěděl, co budu dělat. Protože slovy mýho tatínka jsem uměl všechno, ale nic pořádně, no tak jsem šel na VŠE. A jelikož mě bavily jazyky, tak jsem si řekl, tak si zkusím ten mezinárodní obchod, že tam byla ta povinná němčina, což do dneška lituju, protože to byl mordor, se naučit pořádně německy. Ale tak nějak to učto. A co jsi ty sám měl z účetnictví 1 za známku? No, to bych asi nezmínil. Ne, byla to dvojka, ale to bylo čistě, protože mě nebavila teorie. A tušíš, co dělá oblíbenost tvých kurzů? Jak to myslíš? No, ty máš poměrně hojně navštěvované kurzy účetnictví. A co ty máš jiného? To, co se těm studentům na tom cviku prostě nedostane, že jdou za tebou. Těžko říct. Pochval se trošku, vyzdvihni ty svoje umy. Mám takovej, nevím, jak to říct, trošku ličtější přístup v tom, že to říkám na rovinu. Já si obecně moc nepotrpím na spisovnou češtinu a na nějaký odborný výrazy a těm lidem to obvykle vyhovuje, protože v těch knížkách máš spoustu odborných výrazů a teď se prostě brodíš tou omáčkou a to jádro nakonec ani neodhalíš. Jo, já těm studentům prostě řeknu jádro, tohle je tohle, tohle je tohle. A mají to jasný, jo. Takže já se nezaobírám omáčkou, ale prostě tím jádrem toho účta. Ty už jsi zmínil, že jsi napsal svoji vlastní sbírku. Já tady mám jeden takový svůj oblíbený příklad, který bych ráda přečetla. Společnost Šup do Řecka KS se zabývá výrobou žlutých nafukovacích člunů, které prodává za nekřesťanské ceny muslimských uprchlíkům v Turecku. Další zajímavosti jako plast k výrobě člunů 400, přijaté zálohy od Afgánců na dodávku člunů 200. Ty si z toho účetnictví vlastně děláš trochu srandu, ale studenti to mají rádi, když se schodí takový ten akademický přístup dodávky přijaté zálohy a ty do toho vlastně dáváš takový příběh. Tak mě by zajímalo, kde se Já jsem se inspiroval paní Dičkovou, kterou jsem měl na angličtinu, která nám kdysi řekla fuseláž, trup letadla, že to je konina, kterou v životě nepoužila a pamatuje si. A já jsem na těch koninách postavil celý účto. Takže když si uděláš ten příklad, tak si na těch blbostech ty dobrý věci zapamatuješ. To je jedna věc. A na druhou věc, já myslím, že takový obyčejný příklady typu společnost ABC vyrábí výrobek X z materiálu Y, prodala odběrateli za 100, to by nikoho nezajímalo. Já tam mám prostě story. Jo. Takže já musím mít inspiraci a ty příklady i jako trošku reflektují aktuální dění v tom světě, jo? Takže tady se zrovna strefu do uprchlíků, někde se strefu do rakoviny a tak dále. Chtěl bys učit účetnictví? To bych se musel dostat na PhD a aktuálně kdo ví, jestli někdy dodělám toho inženýra, takže... A tím se bude FIFA Gerhardt živit jednou? Jednou? No, tak... Mě aktuálně vyhovuje to, co dělám, takže ty kurzy bych rozhodně chtěl dělat dál.
Aktuálně ale jsem rozjel i jakoby daňový přiznání a účetnictví, který dělám na sebe jakoby kamarádům, který mají malý SROčka, takže jakoby jedu tu praxi. A jakoby ta otázka, co bych chtěl dělat po škole, na mě nefunguje, protože já už to, co chci dělat, dělám a ta škola na to nemá nějaký vliv. To se mi jako na tom líbí, že ten čas tady je a snažím se prostě dělat věci, co chci už teď. Jo, takže to, jestli budu inženýr nebo ne, víceméně ani nemá vliv na to, čím se jednou stanu nebo co budu dělat. A ještě bych se trochu vrátila k těm testům z účetnictví. On takový závěrečný test z účetnictví se dá docela dobře zvládnout i bez účtování. Doporučuješ to a co si o tom vlastně myslíš? Jasně, lidi to říkají. Já na těch nalivárnách nebo při individuálním doučování to už jedno vysvětluji účtování, protože to má smysl, jakoby, že člověk pochopí to jádro toho účtování. A když pochopí tohle, tak vlastně vyřeší jakýkoliv problém. Ale samozřejmě logikou se samozřejmě dá dojít ke spoustu výsledkům, k něčemu líp, k něčemu hůř. Ale pořád to účto, aspoň tady na TVŠE, jak je vedený, tak je to jedna velká slovní úloha, takže samozřejmě bez účtování to jde. Ale když se někdo neorientuje v textu a jakoby nevidí to v tom, tak to účtování je takový, jak to říct, byl vzdornější. Dá se nějak poznat, že byl student u tebe na doučování? Nějaký evidentní znak taková, nějaká fífovina? Před rokem a půl, před dvouma rokama se stalo, jo, to byly volby a vyhrál můj oblíbenec Babiš, haha. A tak jsem jednou omylem místo účtu daně napsal Babiš. Lidem se to strašně líbilo a teď každý psal Babiš. Takže jestli někdo procházel potom ty testy, jak lidi účtovali a viděli tam Babiše, tak to je moje práce. A když už jsi zmínil Babiše, máme tady elektronickou evidenci tržeb a ta se bohužel za chvíli začne týkat i živnostníků, s tím, že ty vlastně podnikáš na živnost. A tak jak to máš vymyslené? Budeš na svých doučováních mít pokladničku a vydávat účtenky? Od 1. března příštího roku to na mě platí. Samozřejmě mám kamarády, který jsou na tom stejně jako já a těm dělám to účetnictví, takže už to musím jakoby zkouknout, co a jak. A jaké ti to celé připadá? Je to celý postavený na hlavu. Teď nevím, jestli tento pořad bude kontrolován Českou televizí nebo Andrejem Babišem, ale je to prostě jedna velká hovadina. Jo, vím to prostě ze všech, co mají známý firmy, co dělají. Implementace toho EET do některých softwarů bude tak úplně šílená a tak úplně zbytečná, vy třeba e-shopy, že to je úplně jako crazy. Měl bys nějaký alternativní návrh tady k tomu, jak by se to dalo řešit případně, aby se vybralo více? To už jsme zabrousili trošku do té politiky, ale podle mě podstatnou věcí, jak dosáhnout štíhlýho a bohatýho státu, je neutrácet. Když neutrácíš, nepotřebuješ velký daně. Jo, takže já osobně jsem docela pravicový volič, takže snížit daně, vyhodit dotace, to mě absolutně nejvíc štve, takže... Tak jo, Fifo, já moc děkuji za rozhovor. Taky díky. A pokud máte před zkouškou z účetnictví a nevíte si rady, určitě sledujte fanpage Fifi Gerharta a pokud se nechcete ztratit v dění na škole, odebírejte náš kanál.